Představujeme vám montážní postup nejběžnějšího typu stavebních pouzder pro zasouvací dveře firmy JAP, jednoduché pouzdro JAP 700 Standard pro jednokřídlé dveře. Před rozbalením je třeba zkontrolovat dodaný rozměr a typ pouzdra. Po rozbalení zkontrolujte úplnost dodávky dle montážního návodu. Na jedné ze vzpěr je přilepen balíček se spojovacím materiálem, kterým sešroubujeme komponenty dohromady. Po odmontování přepravního krytu naleznete perlinku určenou k překrytí spojů mezi zdivem a stavebním pouzdrem u stavebního pouzdra do zdi a krabičku na vypínač. Na místo přepravního krytu se namontuje lišta a co je nejdůležitější, musí se začít šroubovat od první předvrtané kulaté dírky směrem k zadní části pouzdra. Stejným způsobem postupujeme i na druhé straně. Z dřevěné stojny a krycího plechu vyšroubujeme šrouby, které následně použijeme k montáži vzpěr. Nejprve nasadíme a přišroubujeme dřevěnou stojnu k horní vodící liště a poté i obě vzpěry. Je třeba nezapomenout na vyhnutí plechů k ukotvení pouzdra do podlahy. V případě, kdy není hotová čistá výška podlahy, je nutné při usazení stavební pouzdro vypodložit na úroveň budoucí čisté podlahy. Na pouzdře je vyznačena kóta neboli vágrys 1 metr. Po zaklínování pouzdra je nutné vyvážit stavební pouzdro vertikálně a horizontálně. Po pečlivém vyvážení je možno stavební pouzdro zapěnit nízkoexpanzní pěnou. Potud je montážní postup společný i pro typy JAP 710 Comfort nebo 730 Parallel pro dveře dvoukřídlé. V případě stavebních pouzder typu Comfort a Parallel určených do zděné příčky je třeba po smontování obou částí ukotvit horní vodící lištu k překladu. Takto smontovaná stavební pouzdra jsou ihned po zatvrdnutí montážní pěny připravena pro další stavební fázi.